Hele, Simpsone, pan Burns ti prý přejel kluka. Jo, kdybych nebyl tak měkkej. Nakráčel bych hned teď do jeho kanceláře a tam bychom... Simpsone, máte hned nakráčet panu Burnsovi. Je. Simpson, rád vás vidím. Já vás taky rád vidím, pane. Na radu svých advokátů vám chci zaplatit to přejeté dítě a tak vám vystavím šek. Vážně, to je skvělé. Rovných $100, he? Budete muset samozřejmě podepsat, že mě nebudete žalovat, pouhá formalita. $100? No to je vážně šlechetná nabídka, pane. Ale víte, jen účetové nemocnice... Tak vydírání, to jste si vymyslel, Simpsone, co? Tak dobře, nedostanete nic. Mám nejlepší právníky ve Springfieldu, Simpsone. Začnete si se mnou a rozdrtím vás jako tenhle kelívek. Vyhoďte ho, Smithersi, pryč, ven.